Nejzásadnější dokument pro letošní rok v Mikulově, totiž rozpočet města, byl poslední únorové pondělí místními zastupiteli většinově schválen. To byl pro nás impuls, abychom vám v reportáži shrnuli, jaké největší investice ho v roce 2019 čekají. Stěžejní je to, že jsme schválili minulý týden rozpočet města, který v podstatě překračuje 350 milionů korun. Zapojujeme přebytek z minulých let přes 120 milionů korun do toho rozpočtu a tento dokument máme schválen. To si myslím, že je skutečně zásadní, jinak budeme pracovat na těch cílech, které jsme si vytýčili. Jedním z nich je zakoupení areálu Bors, který bude městu sloužit pro jeho servisní organizaci TEDOS Mikulov. Prakticky jsme ji převzali minulý týden, takže teď aktuálně dopracováváme nějakou strukturu rozdělení, protože zde chceme v každém případě umístit naši organizaci, která se nám stará o majetek, je to firma TEDOS, je to naše 100% SROčko, a protože chceme rozšiřovat naše G-centrum pro seniory a oni jsou na tom místě, kde by měl ten projekt proběhnout, tak jsme jim hledali náhradní řešení. Koupili jsme tenhle areál za 25 milionů korun, je to necelý hektar asfaltové plochy plus budovy, takže do těch budov budeme stěhovat tu naši servisní organizaci TEDOS a část toho areálu chceme využít jako záchytné parkoviště. Na komunikaci česká vodárenská firma VAK opravuje kompletně kanalizaci. Šli hodně do hloubky, dělá se kompletní generálka veškerých kanalizačních přípojek a celé té páteřní komunikace. Jedno z takových problémů, který bych zmínil, je křížení se s historickým potokem, takzvaně Mikulůvka, jinak Hnánický potok, který vlastně se křižuje s touto komunikací. Tam jsme očekávali nějaké zajímavosti, nicméně nepotvrdili se, takže je to ryze technické dílo a my máme v letošním roce ambici, až dojde k zahrnutí a dokončení tady toho díla, tak ve výši necelých 7 milionů korun tady udělat nové povrchy, komplet chodníky a celou cestu dobudovat. Dalším z důležitých cílů města, který je i ve strategickém plánu, je revitalizace hasičské zbrojnice a její proměna na knihovnu a galerii výtvarného umění. Právě v těchto místech by měl jít ten projekt do hloubky. Původně jsme zamýšleli, v té koncepci bylo jedno podlaží podzemní, nicméně ty nároky knihovny a galerie výtvarného umění nám ukázaly, že budeme muset jít ještě o jedno patro níž. To je v současné době takový ten jablko sváru, protože se na to poukazuje, že by to mohlo být vlhké, nicméně po diskuzích se stavaři se zatím ukazuje, že se to dá dneska technicky velice dobře řešit. Zařazujeme tento areál do brownfieldu a s pomocí dotací, které jsou na brownfieldy vyhlašovány, to jsou ta opuštěná území a opuštěné stavby, tak bychom chtěli zařadit tuto stavbu také do nějaké dotační příležitosti. Mikulov patří mezi první města, které se zabývaly tříděním odpadu. Dodnes ve svém úsilí neustává a inovuje způsoby, jak obyvatelům pomoci. Teď jsme na ulici Žižkova, kde vlastně jsme jakoby pilotně rozjeli vybudování stanovišť pro tříděný odpad, pro kontejnery. Co nás tomu vedlo, že občané, kteří nemají svoji popelnici doma, tak velmi problematicky mohli třídit, protože když začali třídit, nebylo to úplně adresně, tak se jim tam dostávaly odpady i jiných, mnohdy živnostníků. Takže jsme se rozhodli, že vybudujeme taková hnízda, tomu říkáme pracovně, která jsou zamykatelná, jsou ochráněna proti hlodavcům a také proti tomu, aby tam mohl někdo přisypávat svůj odpad, aniž by třídil. Chceme celý Mikulov mít zabezpečený tak, aby všechny ty místa, kde je větší kumulace občanů, teď nemluvím o rodinných domech, kde každý má svoji popelnici někde u sebe ve dvoře, ale kde je větší kumulace, to jsou ty aglomerace sídlištní, tak aby bylo umožněno každé skupině se zapojit do třídění a mít to své místo ohlídáno.